Moment. Klapka. Je 10 hodin 05 minut. Stále fouká. Fouká v nárazových intervalech, což znamená, že chvilku nám tam stojí na půl a chvilku skoro vůbec. Chvilku jsme úplně zavoleni. A můžu vám říct, že kluci, jestli okamžitě nepřijedete, tak do Švýcarska s váma nejedu. Okamžitě. Se tak nikam nejedu, když nejste schopni pro mě přijet, nikam nejedu. No se tady bojím, kluci. Bojím se tu a hrabe mi. Pipí hrabe zase zemí, rasty úplně celá klepe. Mě to tady nebaví, už tady být nechci. Úplně jsme tady zavolený celý. Tak já si nejsem. Úplně brečím z toho. Ještě jsem se nabalovala rád. Jinak já bych byla úplně rozbazaná. Je to hrozná tragédie. Ještě větší než tohle. Budu spát. Ani to tu nezabije. Víš tak,